tak kde nás nechal má autobus na polí, tam foukal vítr, poletoval sníh, zima jako se mě, ale opravdu zastávka na poli, ty vole. Já myslím, že to se snad dělá prdel, ty vole. A my tam čekali 3/4 hodiny, ty vole. A když pro nás přijel Ubus, tak to byl ten mikrobus a seděla v tom Kořínková těhotná světovaná, vole. Byl největší doser toho výletu. Zbyla tam ta fitněčka. A byla těhotná, tak tam se s bubnem, to je světná. To ještě nezapomněl, ty vole. Mačin tady se nemají hejzlit, krávo. No jo. Musíš asi prokořádný benzín. Jo, tady zádu musíš prokořit. Tohle je dobrý čověče, ty. Ty vole, dělal, ty mi něco udělej, prosím tě. Ať je seru, vole, když se vysrat tady, vole, když si prokříš a dej mi klid. Ty vole, ať si zastavím, já se tam budu prokříš jako idiot, ne, ty vole, si to vysrat. Jeď a neser mi, ty vole. Ty vole, ty jsi vybíravej, ty vole, kdyby se tě chtěl srát, aspoň, ty vole. Jo, vysrát. Já se tam musím mít, počít klíč. A ona mi řekne, že jestli chceš si jich vysrát, tak se musím to koupit. Benzín. No, benzín, a ono zastaví ještě takhle vzádu. Jo, my zastaví na nejhorší benzínce, ty vole. Ty vole, ty si vybíravej, ty vole. Kdyby se ti chtěl srát, tak vysereš poli, klidně. Mně se chce, ty vole, když jsem tam viděl toho zevla, ty vole, myš, že to udělá. Kdyby ti podával papír do ruky, vole. Já s toho mám trauma, čuráku, mě bylo 13 let a na záchodě byli feťáci. Ten byl rád, že se udržel toho laváče, ty vole. Já vím. Ještě by tě mučilo. Ale ne, tak všude tak velký benzíke, prostě projdeš a jdeš dovnitř. Já si musíš brát klíče, jít zezadu, ty. To je Mnichov pod Brdy. A ty zastavím na tý poslední teda. Na tý malej. Nám to rušíte.